Ahoj, já vás vítám opět na VTLS. Jsme na 5M-ku a v tomto videu si ukážeme vykrádání sejfů a ukážeme si i kde to asi jenom prodáme a kde ty sejfy můžeme najít. Sejfy můžeme najít v obchodech, ve zlatnictví, můžeme najít de facto v každém obchodě ve 24/7. Ale ty sejfy nemůžeme zase najít třeba v obchodě s oblečením, ale zase jiné třeba najdeme ve fitku a v dalších různých obchodech. Takže sejf vypadá takto, je to tento vysoký sejf, nikoli tady ten malej. Sejf vlastně poznáte, když k němu přijdete a dáte Ečko. Tady vlastně přes tohleto červení dáváte vlastně ty kódy, což uvidíme za chvilku, nebo čísla. Tak, vidíte, že jsem to vykradl za 16,2 sekund, ukradl jsem zlaté cihly, následně to můžeme prodat v zastavárně a my se jdeme podívat na další safe. Další safe máme opět v obchodě 24/7, opět je takovýhle zelinkavej, přijdeme k němu a opět budeme mačkat, dokud nebudeme mít nějaký zvuk. Tak, sejf jsme prolomili za 44,3 sekundy, je to sice díl. A našli jsme šperky, jinak když si dáme vlastně top, dáme si zločiny, tak tady zjistíme, že nejrychlejší prolomení sejfu má nějaký Godzilla za 5 sekund. Což absolutně nevím, jestli se to dá ještě třeba snížit na 3 sekundy. Každopádně my se podíváme na zlatý sejf. Tak tedy, tady najdeme teda ten zlatý, když přijdeme sem, tady se podíváme, pecka je zavřený a tam bychom mohli najít cennější věci. Já to jdu zase otevřít. A podíváme se, co jsme tam našli. Vidím, za 30 sekund jsme to otevřeli a našli jsme tam zlatý cihly. Tady vidíme, že subču, že to chtěla asi vykrást nebo něco takového, ale má tady i svůj obchod. A z tohohle videa to bude všechno. Ukázali jsme si tady vlastně tři sejfy, dva normální a pak zlatý. Zlatý teda ještě můžete najít na Cayo Perico a můžete ho najít ještě na jachtě a jachta je plus minus někde tady na vodě a v Cayo Perico je tady a tady jsou dva obchody v baru a v rybářském obchodě je taky safe. A z tohohle videa to bude všechno, já budu rád, když dáte like, odběr, případně sdílení a my se vidíme opět u dalšího videa z VTLS-ka a zatím ahoj.